originál bronzového meče před očištěním. Dochovaly se nýty, které držely část jílce, a jsou patrné i ozdobné rýhy na čepeli. Odlévání bronzových mečů bylo vrcholem pravěkého slévačského umění. Výrobou jejich replik se zabývá Radek Lukůvka. Ve svoji dílně ve Zlechově pracuje s moderní tavicí pecí na koks. Celé to lití je takový zvláštní rituál, protože nevidíte, jestli v té formě probíhá úplně všechno v pořádku. Naléváte tam kov a prostě na základě zkušeností, které člověk získá jedině praxi, doufáte, že to proběhne prostě všechno v pohodě. Pokud to proběhlo v pohodě, je to dobré, ale zjistíte to, až se forma rozbije a tam člověk teprve jako si uvědomí, jestli postupoval dobře, nebo se má ještě co učit. Odlitou čepel je třeba brousit nejdříve hrubšími pilníky a pak jemnějším smirkovým papírem. Na závěr se povrch vyleští filcem z ovčí vlny a leštící pastou. Čím je povrch hladší, tím je pak nástroj odolnější vůči korozi. Rýhy na čepeli provádí Radek Lukůvka kopírovacím rydlem. Okraj čepele se naklepává, aby materiál stvrdl a ostří se dal dokonaleji nabrousit. K výzdobě jílce používá řemeslník železné nástroje, puncovací raznice a rydla. Motivy vycházejí z originálních dobových vzorů. Jílec meče je s čepelí spojen pouze dvěma bronzovými nýty. To vyvolává otázky ohledně jeho používání. Sečné rány by tato konstrukce nevydržela. Bronzové meče v boji pravděpodobně sloužily jen k bodání. A nebo se bitev vůbec neúčastnili a figurovali pouze jako odznak moci či rituální nástroj. Na originálních čepelích se téměř nenacházejí záseky ani opravená místa. Dokonale vyleštěné bronzové předměty museli na pravěké lidi působit magickým dojmem. Bylo možné na nich pozorovat odrazy slunce, ohně nebo sebe samých. Snad proto byl bronz tak těsně propojen s tehdejšími náboženskými obřady.